Ahoj, ahoj, tady vás všechny vítám u pokračování Resident Evil Biohazard. A jdeme vlastně tady nahoru po těch schodech, já si myslím, že bychom měli jít nahoru, já se podívám. Tady máme vlastně tu kazetu, nebo co to je, mikrofilm Ačko. A co má kolik, já podíváme se, jo, má to, on má tu páčku vlastně, kterou jsem říkal, že potřebujeme, já jsem to nechtěl přepl, kterou potřebujeme vlastně na ten výtah. Tak já si myslím, že bychom měli jít semka do těch dveří. Já jako vím, kam mám jít, ale nemůžu najít ty správné dveře. To je ten problém. Jo, tak zatím ten začátek, než tady všechno najdem. Ještě tak moment, zkusíme ještě něco, třeba tady se nám něco otevře. A já když už jsme tu. To jsme vlastně zkoušeli, tam jsme byli, na to tam nešlo. A na straně zase na to ukládání, to my nepotřebujeme. Tady vidím jedny dveře a teď nevím, jestli jsme tady byli. To si teď nepamatuju. Tak, to poznáme podle zombiku. Jestli jsme to byli nebo ne. Jo, takže tady jsou vlastně ty jedny dveře, které jsme nemohli otevřít. Tak, zkusíme, když tak to celý obejdeme znova. Jo, takže vlastně tady jsme byli taky, tady jsme našli tu mapu, tady nic jiného nebylo, tady je ten počítač jenom obyčejný. Tak dveře jsou tam, to budeme muset, jenom, moment, dívejte se na to, takže to je ono, tak my jsme celou dobu byli tady, akorát jsme našli dozadu, tak já si budu muset přepnout kolegu, tak a dáme tam tu páčku, to je ono vlastně. Jo, budeme muset jít trošku blíž. Tady ta páka chybí, jo. Tak zmačkem C-čko. Máme inventář. Tak to použijem. Tak, já si přepnu na kolegyní. Tak, řeknu mu, ať tam zůstane, protože on by šel za náma. Tak, ty si to zase přepnu a použijem to, jo. Klikneme na to, pokud to půjde. Jo, paráda, tak. Teď nám to jde. Zaber. Tak paráda, tak už můžeme tady teďka s tou Rebekou. Doufám, že jsme si vzali správnou hrdinu a krucinál. To jsem vůbec nečekal, ale. Já bych řekl pravdu, tak jsem tohle vůbec nečekal, co máme v inventáři, to máme docela dost plný. Tak uložený to máme. Jaj. Nehněbejt. Ještě, když mě to složí, že mě to ještě hned na začátku nesežere, to by bylo trošku těžší. Jo, například třeba Resident Evil ve trojice, tam se mi to stalo, že takový příšery nás hnedka zhodili na zem a hned jsme byli mrtví. Myslím, že Resident Evil 5, myslím, že jo. Jo, my jsme vlastně plní. Tak, máme jenom tu kazetu. Jo, jsme na střeše a budeme muset zabít ty vrány blbý tady, co tady jsou. Tak, co tam máme? Máme 4:12, střílej, zabiju tu mrchu. Tak, co by mohlo být tady? Tady vypadá, že nic, podíváme sem. Tam jedna vrána je. A dívejte se na to, jestli vidíte ten sloup, tak na tom sloupu něco tam je. Jak sami vidíte, že to tam... Doprčit, to se mi nelíbí. Tak jdeme od toho dál, radši. Tak já namířím, počkáme se, až k nám doletějou. Tak střílej pod vodo. Tak paráda, tak konečně jsou mrtví. Tady máme docela dost života. A vypadá to, že to asi zatím nebudeme potřebovat. Teda doufejme, aby nás nezabili zombici nebo nějaké potvory. Tak, kde jsme teďka? To by mě zajímalo. Tak, tady mám nějakou páku. Jo, vlastně, už jsem si vzpomněl, že to vůbec, tohle s tou ženskou, to vůbec neotevřem. Spíš to nemůžem použít, že ta ženská je slabá. Tak, kam budeme muset jít? Tady na pravé straně je cesta. Jo, tady. Nebo někde tady by měla být cesta. Teď si nejsem jistý, kde. Jo, tady. Půjdeme doleva.
Půjdeme je pomalinku dolů. Tak, tady vidím jedny dveře na levé straně, tak se tam mrknem, co tady po nás, nebo kdo tady po nás vystartuje. A zase ta svině. A ta druhá taky. Co se mi nelíbí, oni nás teďka zhodějou na zem a tady mačkám cokoliv, aby nás pustili. Tak, už jsou obě mrtví. Fuj, zadek tady na mě ukazuje. Tak, tady vidím hodiny. To asi nic. Tak co tady na zemi vidíme? Docela dost nábojů, je tady granátomet. Ten by se nám docela hodil. Tyjo. No my jsme vzali, nevzali jsme sošku a tu sošku taky budu potřebovat. Vypadá to, že budu muset něco asi vyhodit, ale nevím právě co. Jo, partnera teď nemůžeme vzít sebou. Jedině kolik toho má on místa. Docela dost ta puška. Brokovnice. Teď najednou tady bude docela dost nábojů do brokovnice. Tak něco budeme muset dát pryč, jo? Tak není na to ukládání, já to vyhodím. A co bychom mohli ještě vyhodit? Tu harpunu se mi vyhazovat teda moc nechce, to mi je líto. Ty harpuny. Tak. Tady získáme. No vzali tu sošku budeme potřebovat taky. Tak, já si myslím, že potom bychom mohli vzít i ty náboje, co jsou tady, a ten granátomet, nebo co to bylo. Tak, tady jsou ještě jedny dveře. A mi vypadá to, že jsme si je otevřeli, takže paráda. Oh, tak my jsme docela, my jsme hnedka na začátku. A tyhle z ty dveře vůbec nešly otevřít, nevadí. Takže my jsme tady vlastně, dá se říct, u toho, teď si nemůžu vzpomenout zrovna, co to je. Je uváhy. A my to budeme muset nějak vyrovnat a my budeme muset asi najít, tady chybí ruce i hlava a tady chybí jenom křídlo a hlava. No nevadí. Takže budeme muset jít zase zpátky do těch dveří a zase celý od znova, jo. Tak, teď se vrátíme zpátky. Myslím, že do tady těch dveří to... Myslím, že tady do těch prvních dveří. Pak hnedka doleva nebo doprava. Do těch prvních dveří. Jo, tak to já jsem vůbec nečekal. Potvora jedna. Ještě že tak, ještě že už spadl je mrtvej. Ještě tady někdo na nás koukne. Fuj, vůbec jsem ho nečekal, měl jsem štěstí, že nás nezabil. Nebo spíš jenom nepohryzal. Tak paráda, tak už jsme tady, kde jsme měli být, jo. Akorát to teď špatně, jak budeme muset jít semka. Tak a vidíte, tady kolega. Tak, já mu řeknu, jeďte s náma, protože my ho teď budeme potřebovat a my budeme muset jít teďka zpátky. Tak a my půjdeme vlastně teď zpátky na to místo, kde jsme byli předtím, jak jsem vám říkal. Že ta ženská vlastně tu páku neutáhne. Takže my vlastně přepneme na toho parťáka, dáme normálně, ať tu páku použije. Jo, on tu páku použije a my budeme muset jít s tou housou dolů. Do bazénu, jít se vykoupat konečně. Jo, a teď tady doprava. Kdyby to celý obcházel, to by se mi zrovna nechtělo. Tak on nemá vůbec, nechápu, prostě dal bouchačku, pušku obyčejnou, když nemá vůbec do toho náboje. To ten asi nepřemýšlí vůbec. Jo, vidíte to, že má tu pušku prostě celou vyprázdněnou. Tak mačkem Cčko. Cčko, já mu dám brokárnu. Vlastně asi ho stejně můžu už nechat, takže my ho budeme potřebovat. Tak a vlezeme do tady těch dveří. Ne, nevlezeme, já jsem nechtěl do těch dveří, my budeme muset jít nahoru. Někde jsem udělat trošku blbost. Kolik máš místa, kamaráde? Paráda, oni tady byli stejně náboje. Takže ještě jsme sem kašli, ještě že tak. Nevím, proč to nejde vzít a už konečně se sklonil, asi se mu nechtělo frajerovi. Tak, tohle tady nechám, nebo
Takže bych tu pušku vyhodil. A ty pušky mi je docela líto, přemýšlí, že bych vyhodil tohle sto. Na ukládání měli bychom dvě místa. Tak já si to rovnou vezmu tu pušku, pokud to půjde. Ty vole, ty krávo blbá, uhní. Jo, paráda, tak já ho vezmu. Akorát máme problém, kolik tam má nábojů. 6 nábojů jenom. No, tak to ostatní, co jsme tam našli na zemi, tak to vzít nemůžem. My máme vlastně plný inventář. Ale to vůbec nevadí, já si myslím, že to za chvilku vyplýtváme, hlavně to brokárnu, protože nemáme skoro vůbec žádný náboje. No, do pušky máme docela dost, takže půjdeme tady doleva. Jo, jdeme dobře. Tak, ano, máme, zatáhneme na tu kliku. Dáme yes. Dáme ano. Jo, a on zatáhne vlastně na tu kliku. A dole je vlastně nějaký bazén, vidíte to, že už to vytáhl nahoru a tam bude, myslím, že nějaký klíč nebo něco takového. Tak, my to budeme muset přepnout, o to budeme muset držet. A my slezem tady po žebříku dolů. No, mohla skočit čipku narovnou. Tak, jak vidíte, tady jsme něco našli na zemi. Jo, máme místo, takže ještě že tak. Jo, našli jsme klíč, facility key. Teď jenom budeme přemýšlet. Jak ten klíč, nebo kam spíš ten klíč dáme, a do prdele. Já jsem na něho totálně zapomněl. Skřet jeden malej. Tak, on nás teďka vlastně chytne. A my budeme muset hrát teďka za tohle profíka. Tak já to rychle přepnu. A já bych si vzal asi ten granátomet. Tak, paráda, pár střel a hned ta příšera je mrtvá. Tak si uvědomte taky, anebo záleží, co si vezmete vy. Samozřejmě, že byste ho zabili obyčejnou puškou, ale asi by to díl trvalo. A nevím, co by se stalo, kdyby jsme tu příšeru nezabili. Určitě by tu Rebeku ta příšera zabila. A už máme stejně jenom jeden náboj, nevadí. Tak, ta příšera by určitě zabila tu Rebeku. Ale nevím, jako jestli by se stala nějaká ukázka, jo. Tak, kam teďka? Máme tady nějaký dveře, které jsme nemohli otevřít. No. Já se zkusím vrátit tady dolů. Půjdeme zpátky. Jedny dveře vím, kde byly vlastně zamčeny. Jestli si pamatujete, kde byla ta jídelna. A moment, tady byly ještě jedny dveře, které byly zamčeny, tak já se vrátím zpátky. Já teď vůbec nevím, ten klíč kam vlastně patří, jo. Teď právě přemýšlím, kde jsou všude uzamčené dveře. Vím, že máme mapu, ale já tu mapu vůbec nechápu. Já si to radši najdu sám. Tak, tady jsou jedny dveře. Máte jenom motiv. Bude nějaká kravina, to bude určitě nějaká kravina. Jo, já hraju vlastně. Já to budu muset přepnout za tu Rebeku. Jaj, ona si nevzala žádnou pušku. Tak. Tak vypadá to, že to asi nepůjde, moment, zkusím to takhle. Tak, taky nic. Tak nic, tak jdeme pryč. Tak, se vrátíme zpátky. Jo, budeme muset zase zpátky doprava. Tak, ještě jedny mě napadají dveře, které by mohly být zamčeny, pak možná druhý dveře. Tak, půjdeme dolů. Já teď nevím, jestli jsme našli tu sošku. Jo, my jsme dávno tu sošku vlastně dali do toho výtahu, co tady kecám na tu váhu. Takže tady půjdeme doprava. A tady jedny ty dveře vlastně byly uzamčeny u té jídelny tady. A vidíte to? Pokaždý, já si myslím teda pokaždý, když někam vlezem a jsou tam zombici, my je zabijem. A najednou se tam objeví zase. A jedna rána spadl. Paráda. Jo, a objeví se tam zase, když tam dojdete a my se něco získali, tak si myslím, že to bude ono. Že to bude tím. A paráda, takže ano, jsou to ty klíčky, které jsme museli použít tady na tyhle dveře.
Takže ještě já jsem si vzpomněl. Jsem chtěl říct, že tady něco slyší, že nám tady někdo běhá. Budeme potřebovat tady tohle sto. A já vám řeknu, co to je. A my máme plno a já si nemůžu... já si to nemůžu vzít, pane bože. No nic, já to budu muset asi vyhodit tohle sto, protože nám to zabírá docela dost místa. Tak já to pokusím teďka vzít. Stejně to hned vlastně použijem, takže vím do čeho. Tak mačkneme Včko. Podíváme se. On teda moc místa taky nemá, ale uděláme to trošku jinak. Ty nemáš zapalovač. Tak. Máme vlastně Kvéčko. No tak teď ne, teďka. Budeme to muset nějak přepnout. Tak uděláme to takhle, že to přehodíme třeba... No. Aha, tak. Teď jsme to přehodili, zmačknu Včko, podíváme se. Jo, tak on má zapalovač. Takže paráda. Máme kombinace tady s tímto, jo. To je Petr olej, nebo nějak tak. Prostě olej do toho, nebo benzín. Do zapalovače. Tak, dáme vlastně Xmanie, myslím si. Jo, tak nic. Tak zapalovač už nám funguje. A já si vezmu zpátky tu zbraň, na to máme už místo. Nebo moment, nemáme. Jo, já mu musím vrátit zpátky tu pušku. Aby jsme mohli mít to místo. Tak nevadí. Tak teď si to vezmeme zpátky. No vem si to, zohni se. Já tady klikám na to, ona nic vlastně bude běhat furt dokola. Asi se jí to líbí, nebo já nevím co. Máme tady kytku, dole máme láhev, to mě potřebujeme. Tak byli jsme v jídelně a teď se můžeme zase vrátit zpátky. Tak a teď jenom jsem hyšný. Kde to vlastně vůbec bylo, jo, jde. Ale možná je vím. Budeme se muset vrátit do těch obrovských vrat, tady, zpátky. A my budeme muset jít vlastně do knihovny, nebo něco takového. Jak jsem vám říkal předtím, že tam je svíčka a my tu svíčku musíme zapálit. A ty dveře se nám otevřou. Já jsem říkal, ještě jsem ke sobě dostal, jo, tak já něco vím ještě. Něco si trošku pamatuju, ale pak ještě možná tak... dvě mise, nebo spíš dvě mise, dvě věci jsem ještě našel, dvě nebo tři, pak bych se dál nedostal. Takže budeme se muset nějak snažit. No jako je to docela na přemýšlení tahle hra, ale zase hororová a je parádní. Já jsem hrál vlastně, když vytvořili Resident Evil 1, tak jsem mu hnedka hrál, jo, protože je to výborná hra, hlavně hororová a hororové hry mě baví. A nejenom hororově, i střílečky, auta a tak dále. Tak, jsme tady, paráda. Vlastně to musím přepnout, ten vlastně kolegama zapalovač, tak to budeme muset použít. Tak, jsme to použili, on to zapálí, jste si teďka všimli, se nám otevřou dveře. Tak já si to přepnu, tak, jak jste slyšeli teďka zvuk, jo, tak se nám tady otevřely dveře. Tak doufám, že má prokomnici náboje. Škoda, že vlastně ty... Ježišmarja, tady jich bylo ale. Nebo svět bylo, tady jich je docela dost. Tak, už nic neslyším. Už tady nikdo asi není. A budeme muset jít tady nahoru. Jo, těch zombíků tam ale je. No a teď jenom vlastně, jo. Budeme muset otáhnout tu knihovnu tady. Jo, tak to otáhne, protože ona to neotáhne. Slava mohla by trošku jako začít posilovat, tak. Tak doufám, nebo doufejme, že máme místo. No, nemáme místo. Takže máme tady docela dost málo místa. Já zase na to vyprdnu a normálně to vyhodím. Takže budeme muset asi od toho dál. To můžu nějak vyhodit, pokud to teda půjde teď. Tak, zase to nejde vyhodit. Podíváme se, co má vlastně on. Tak, co bych mohl vyhodit u něho? Třeba se takhle přehodíme. Tak, stejně to teď nejde vyhodit. Sice je to škoda, jo, toho
Já jsem smáčkal Cčko, Kvěčko. Sice je to škoda toho granátometu, ale já to budu muset prostě vyhodit, nedá se nic dělat, my to budeme potřebovat. A co tu, co to? Některé fakt věci nechápu, proč to nejde vyhodit. Tak, máme plno místa už, takže bychom to knížku mohli vzít, tu zůstaň tam, prosím tě, nechoď za mnou. Jo, tak teď by to už mohlo normálně jít, už by to mohlo šlapat. Když tak, když něco najdete, tak normálně běžte k tomu, dejte Exmanie a podívejte se na to, jo. Nejlepší je třeba mačknout ten mezerník, na to taky nezapomeňte, vidíte to sami, že jsme teď něco získali, jo, něco jsme tam otevřeli. A paráda, dívejte se na to, my jsme získali ty křídla, jo, a tak to já jsem ještě nenašel, tohle z to. Tak jdeme dál. Máme vlastně ještě jeden klíček. Máme ještě jeden klíček, no vlastně furt ten stejný klíček, který musíme použít na ostatní dveře. Ale teď jenom přemýšlím vlastně, jaký dveře bychom měli odemčit. Tady ty dveře byly uzamčeny. A moment. Moment, půjdeme tady dolů. Tady jedny dveře byly... Facility klíč. Dívejte se na to. Další dveře jsme odemkli. Není to dobrý, je to paráda. Teď tady zase něco slyším, divnou hudbu, to se mi vůbec nelíbí. Vždycky jak slyším nějakou písničku, tak si myslím, že tam bude nějaký zombík nebo něco se tady stane. Tak, tlač. Tak, uděláme jednu věc. Vylezem na ten stůl, zase slezem dolů. Tak a my tady rozsvítíme. Máme jasný. Tak, jak jsme rozsvítili, budeme muset ještě zatlačit. Jo, ona to neumí jenom prolíst, to je trubka. No, ne, nešlahli byste ji, já bych ji rovnou zastřelil. Tak, to budeme muset zase přelíst zpátky. Skočíme tady dolů. A ten stolek budeme ještě... Ne, já jsem ještě na to klikl. Takže já jsem viděl, že nic nedělá, že netlačí. Ten stolek budeme ještě... potřebovat, jo. Budeme ho muset ještě potřebovat, takže natlačíme ho trošku dopředu. Tak, a to by mohlo stačit. Teď na ten stolek vylezem a na vrchu jste si všimli, že tady něco bliká. Ha, odrazu vidíte vlastně náboje od brkovnice na levé straně v okně. Tak, už jsem myslel, že to nevezme, že je na to malinká. A my jsme něco našli dalšího. Ale, vzali jsme to. Jo, paráda, máme docela dost místa. Co do té brokovnice, to si vezmeš ty, blbče. To si vezmeš ty. Ty to potřebuješ víc jak já. Já mám jenom pušku blbou. A rovnou tady vidím i vlastně dopis. Tak ten vezmem taky. Tak, to už máme. Je, ona mi neřekla, že mi psala dopis. Mi nemohla říct normálně do očí, proč si mi psala dopis? To mi nemohla říct do očí. Co? To se jako bojíš nebo co? Pojď, prosím tě. Tak já si to přepnu. A my budeme muset najít ještě jednu knížku. A myslím si, že potom ta váha by se mohla nějak spravit. Nebo spíš nějak narovnat, vyvážit se. A myslím si, že bychom pak mohli něco získat. Vlastně kam bychom teďka mohli jít? Použijeme hodiny. To je to, co jsme získali. A já vám to hnedka ukážu. Takovou tu šipečku. Mačkem Cčko. Tady tohle z toho. Tak tohle. Tak to patří do hodin, jo. To je prostě ukázatel těch hodin, co tam běží, jo. Tak to tam budeme muset dát a nastavit si čas. Já teď nevím, jaký čas tam byl. Myslím, že 10:45. Nějak tak, nebo 10:30, nevím. Mohlo se to vlastně i zrušit, může to být úplně teďka jinak, jo. Jak jsem říkal, že jsem to hrál, dostal jsem se docela dost daleko, ale pokaždý si myslím, že se to mění, ten čas a všechno. Tak, když už jsme tady, já tam dám ty křídla, pokud ty křídla teda mají být tady. Protože
Doufejme teda, že to tam bude patřit. Takže taky ne, jsme asi od toho nějak moc daleko. Tak, teď to zjistíme, jak to půjde. Jo, tak dobrý. Tak já jsem to zkusil označit, jestli to půjde. A vypadá to, že ty křídla asi sem nepatřijou. Že budou asi patřit někam jinam. A nebo moment, já už vím, jak to udělat. Budeme tu složku muset vzít prvně. Dáme, jasný, OK, dáme ano. Tak když už máme tu sošku, vezmeme rovnou ty křídla a dáme kombinaci. A konečně jsme získali ty křídla, nebo jsme je tam nalepili, nebo já nevím, jak to tam. A my to teď vrátíme zpátky. Jo, a my teď budeme potřebovat ještě jedno křídlo, jak jsem vám říkal, u toho ďábla nebo u vrány, nebo co to já vůbec teďka nevím. My jsme získali, co jsme to získali, jo, tu šipu na ty hodiny. Takže teď budeme přemýšlet, jak se tam dostat na ty hodiny. Jo, už vím. Tady. Tady jsou ty dveře. Tam jsme vlastně byli předtím, tam byla ta příšera, kterou jsme zabili s tím granátometem nebo něco takového. Jsem slyšel nějaký zvuk, tak jsem se totálně lekl. Teďka mám rád horory, lekavý, strašně se vždycky rád leknu, ale vždycky se u toho poseru. Tak to jo, tohle už jsme už udělali. Takže doufejme jako, že ty hodiny nějak jako napravíme, že se trefím parchan jeden. Tak pak si vezmu pár těch životů. Pár těch životů, dáme si je rovnou, použijeme je. Aby jsme měli nějaký ten život. Tak jo, takže dostali jsme se správně. Tak teď půjdeme jenom sem, dáme zase C, jako vždycky, když něco budeme potřebovat. Tak, a my jsme tam dali vlastně další šipečku a teď budeme muset zjistit, jak udělat. Yes, tak jdeme na to. Jo, tak to budeme muset, myslím, že tady. Já si teďka nejsem, jestli 10:45. Tak, takhle to přepneme. Uvidíme. Tak, když už to máme tady. Tak zkusíme dát OK. Tak to je taky špatně, tak to budeme muset zkusit znova. Možná to máme dobře, možná to nebylo na čtvrt. Bylo to možná takhle, skoro o půl. Máme OK. Ty hodiny by se měly normálně nějak nastartovat, jo. Tak. Já to tak nechám, jak to bylo. Já zkusím ještě hejbnout tady s tím. Tak. Takže pořád nic. To mě zajímalo, jak to máme nastavit. Já jsem venku teda hodiny viděl, jo, ale... Tady jsem je viděl, tak mě teď ještě jedna věc napadla. Tak, přepnu to zpátky, půjdem nahoru. Aha, já jsem myslel, že to půjde nahoru a to šlo dolů. Tak pořád nic, ale já jsem tady viděl venku hodiny, tak já se tam podívám. A třeba podle toho zjistíme, jaký čas by tam měl být. Tak, dělej. Jo, tady máme ten čas, bylo to 50-15 minut. No, vypadá to, že to jedno má je. Je, pojď za mnou. Já jsem ještě něco zmáčkl Ečko. A já jsem ještě zmáčknul Včko, já jsem se koukal na hodiny. Tak jsem se nekoukal, teďka jsem dal pryč ruce od klávesy a zmáčkl jsem právě ještě něco Ečko. Tak se pokusíme znova a když to nevíde, tak to zkusíme příště. Tak, pojďme. To bylo, myslím, že nějak tady. A ty druhé hodiny byly nějak takhle, no, víc to nejde. Taky ne. No. To zkusíme ještě jednou, naposled. Tak, já to zkusím. Já nevím, jestli to bylo takhle, nebo takhle. Tak, přepneme to. Tak, ještě jednou to otočím.
Myslím si, že to by to mohlo být takhle. Tak nic, za nás se nic dělat, nezjistili jsme to, pokusím se to potom nějak zjistit. Já jsem pomalu s váma loučím, pokud se vám líbilo tohle video a chtěli byste nadále vidět další videa, pokračování, dejte odběr, dejte palec nebo napište komentář. Mějte se pěkně a příště u dalšího videa. Ahoj.